popí vitamíny. Teď si dává nějaký tyhle. Dávám si dobrý uzený maso, slevem hořčici a zvuku těma a musím to zabít bráničky. Jinak je kolik? Já ani nevím, jestli to bude tak dobrý, OK? Já nevím, jestli to Egypt nebo Dubaj lepší. Uvidíme. Proti, no jo, co si o to myslíš? A cca v kolik? 9, před 9 vyrážíme lidi. A je to tady, na letiště. Tady, kufříček. Už cca, nebo cca, zhruba zbalený. Nebudu ukazovat, co všechno jsme si tam přichystali. Jaký budeš ti triko? Budeš ti psycho? Patický? Ať jsme stejně? Jo, jsme stejně. No počkej, já mám, no. Hele, úplně mám, pro tebe mám, chceš moje smradlavý? Ne, počkej. Čí je Zoši? Ne, že ji nějak znehodnotíš výkalama. To určitě nedělám, to bys tebe musel letět Liborek, tam... jo? Jo. Jsem spokojený, co všechno napalil, ale poraďte mě. No. Já jsem od NG dostal krásného pletenýho kulicha a šálu. A on mě říkal, že se to prej do Egypta nehodí. Ne, to jsem říkal, že si to vemeš právě. Na pláži právě budeš v kulichu, v šále. No, ty jsi myslel, že si budeš jako v čem? No, v plavkách? Teď, že mluví s váma, tak to obrátím. Máš nerené, ty vole, normálně. Jinak trošku jsme ty plavky nakonec vyměnili. Dostal jsi moje, které jsou ještě ze Španělska. Jo, ze Španělska. Měl jsem mě teda 180 milionkrát na sobě. Ne, asi možná jednu ani ne. Ola, moje, za chvilku jde do práce, má noční. Máš starost, tu máš... Máš, že jdeš bez jakým do Egypta. Co? Máš docela formu? Docela jsi na základě? Tak, ale doufám, že ti je to Mčičko. Jo, bude. Bude Mčičko. No já si pak teda vezmu... Podívejte se, on to tě furt dělá mrve, jo? Co je to? Čím na ten čest tady doleva, nebo to na pod sebe? To by nemají narost. Pupek? Se buděj, no, tak šestkrát lidi musí místní daně připravat, všechno to. Tak to slyšíte? Tak, žena moje, už jdeš do práce, Anži? No. Co? Jo. Dobrý, takže já dám stopping a za chvilku jíte. Takže moje krásná žena, bohužel jde do práce. Co bys nám chtěla popřát s Meissnerosem? Tak přeji vám šťastnou cestu a užijte si to. Dáš nám pusinku? Čau. Majsterovi taky ne. To je naše dítě, Majster. No. Já ji mám rád, ale říkaj, že už se nevrátíme. Ne. Pájo, dáme si vědět, no. Přes Messenger. Pa. Jenže hodně pracuji v úspěchu. Jo, Majster nás nic taky psal. Hele, lidi. Věc. Počkám chvilku. A za chvilku jdete. Takže žena odjela a konečně se můžeme ustrojit jako lidi. Žiče. Podle svýho. Chcete vidět podle svýho, jak si dáváme káves, klasicky. Manželka do práce, bez jak na dovolenou, kam to tak? Mají, ťukáme káve. Či dneska si prosím objednám mekáč. No a Meissneros je vlastně můj pacient, jo, takže... Takhle budeme si štrádovat po letišti, v letadle. A co vás čeká a nemine? Meissnere. Roky. Hele, takže já si dát káves a za chvilku uvidíte Dallas. Takže lidi, je to neuvěřitelný, ale opravdu, vezmu si vitamíny, paciente. Jo. Vezmu si ještě vitamíny. Opravdu je to tady. No, ale mekáč je fakt, teda mekáč. Meissner je fakt v pohodě, když není moc střízlivej a ani moc ožralej. Když je jakoby někde v půlce, tak je hrozně v pohodě a hrozně friendly. Ale nesmí být moc dlouho bez chlastů a nesmí se moc mega namrdat. Tohle. Jo, on to dělá schválně, protože on nechce ožrat. Protože on nechce... Počkej, to si byli celý. Jo. Celý vitamíny. Protože dneska máš v sobě asi 8 litrů. No to jedno, ale abych nebrčel, protože opouštím republiku, kde se narodil. Možná navždy. Možná navždy. Doufám, že se vrátím někdy, jo. Ale jinak řeknu, aspoň si ode mě odpočne třeba trojice. No a ty. A MP. A ty. Jo. Ale my si teda brýle. Zasínáme lidi. Jo. A myšlenka, kterou psychopat dostal cca před 3 týdnama,
normálně je zrealizovaná. Ale musím se tomu sám smát, co mě napadlo. Počkej. Já ani nevím ve svém baráku, kde jsou světla. Takže poslední. Taška. Jinak kufru jsem dal Meissneros do auta, protože na tady nesvítí lampička. No ale mám takový zvláštní zajímavý pocity. Já taky. Ty taky? Jo. Je to první Egypt 2017. To? Tak Meissneros už je připravený. Čekaj, já ti odemknu. No a lidi. Co? Víte ty znaky, jo? To není psychopat Bear. Ale tohle je poslední zbytek maltéských rytířů, který opouští český království. No, myslím si, že Meissneros, pokud tady to cvakneš, tak asi letiště nepoznáš, že to vůbec je letiště. Nevadí, hlavně, že tam budou koně. Hele, takže za chvilku už vidíte letiště. Takže jsme cca a kolik, 20 km před Prahou. No a Meissnera napadlo, že by vyloupil benzinku. Takže jdeme na to. Co mě je zlega? Moment, já radši vezmu klíče. Ale jak to teda udělat? Já? Uchodu, nebo? Jak hlídat, mě budeš kryt záda akorát, neboj se. Já tady mám, moment, vždy. Hele, tak Meissneros, já ti dám devítku, moment. Čekej. A to asi nedozdělám, čověče. Jo. Ježišmarja. Hele. Počkej, Meissnere. Kde seš? Já ti musím na bouchačku, ty vole. Tam nemůžeš bez bouchačky, ne? Cože? Bez bouchačky tam nemůžeš jít. No, ty tady zase močíš, ty vole. Cože nemůžu? Bez bouchačky, jo. Počkej, jo. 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 Moment. Lidi, ne, to byl takovej joke, protože to nemůžeme tady udělat, to bychom se vůbec nepočkej. Nevytahuj to, tak jsou kamery, vole. To bychom se ani dostali normálně lidi na letišti a žádný Egypt byste neviděli a to prostě by nešlo. Takže my si jdeme dát Meissneros cígo, já si dám proteinost a zakupujte to. Takže jsme cca kolik? 16 km od Go? Ne, Go Parking. Go Parking. Jo, bo to chceš ještě koně zaparkovat, jo? Jinak se nezlobte, víte co, tak to trochu divně mluvím, protože jsem dneska vypil trochu víc vajnost, protože já se bojím letadel, hlavně Messerschmittu. Kolik máš něco Meissnera v sobě? Tohle už mám třetí. A měl jsem připravený čtyři, ale... A pivo ještě si jel, ne? Jo, piva, to se nepočítá. A piva se nepočítá, jenomže tady můj velitel, jo, můj doktor, přesvědčil, že musím jedno pivo, nebo jedné vajnost dát do svojí list. Jako lék, jo, protože oni se... A jsem ještě pak koupil další? Já vím, no, ale to se zase nepočítá. Já to už zase to nepočítá. Tam to bylo navíc. Tady se nic nepočítá normálně, u Meissnerosa se nic nepočítá. Ne, lidi. Jinak tam mám teda rezervé na psychopat s Meissnerosem. Máme na nás nějaký kód. Je teda nějaký ale kód, já jsem zapomněl. SS11. Jo, co to je za kód? To je vstup do kriminálu. Jo, tak já nemůžu z toho být. Já se na něj dívám, kámo, to je normálně. Můj nejoblíbenější herec, Bear. Ale propagace fašismu. Jo, tyjo, počkej, tak to nemůžeme dělat propagaci fašismu. SS11. No co to je? Co? Co to je? Speciál Salutem. No nevím vůbec, co to je. Speciální očko. No. S. Vypadá, že se tam vypráví, kámo, takovýhle věc. Jsou značení, jak tady no, tady mají jiný znaky, podívejte se, jo. Hele, a jak nesloustnu, kluk, podívejte se, jak nesloustnu, jo. A my se to viděli. Ale jsme se s Meissnerosem bavili, že bychom mohli stvořit takový tábory, kde bychom lidi trénovali. Jo. A bylo by to i dietní takový jako tábor. Co si najdeš, to si taky sníš. To
trošku si vyfáráš. Jo, on, takhle, jasně. On by zas chtěl jo, hledat něco po krámech, ale tomu se říká krádež, jo? Ale já myslím, obyčejná fáračka, ne? Jo, to si otevřeš končík, no, najdeš si nějakou prošlou paštiku, jo, nebo nějaký salám zelený, ale to je jedno, to už krabeš, to žem a sníš to, ne? Co? Protože Meissner říká, že furt mě žere a že přibral asi nevím kolik kilo za, kolik jsi u mě, 4 dny už. No, a mě už je malá čepice. Nevím, jestli mě utíká mozek nebo to akvárko, co mám na krku. Ale dobrý, takže my dáme stopping a za chvilku už letiště. Takže lidi, byl tady takový problémeček, nakonec se nám to teda poštěstilo vyřešit, vytisknout. Superchatit 50 korun českých, pokud se uskuteční podcast s Bejrem, tak mysli na to, že kvůli Meissnerovi vyšlápl Sněžku a udělal mu tam památník opatrně, až na něj budeš chrlit otázky. Fakt? Jo. To jsem ani nevěděl, jestli Bejr vyšlapal, já nevím, jestli to je troll nebo real. Jo, a už můžeme, jo. Můžeme. Takže za závodou doprava dolů zóna C4. Jo, super, super, díky. Myslím, že když to nedopadne, naštěstí tě poznali Meissnerost. No. Takže jedeme parkovat. Takže lidi se to nakonec poštěstilo, ale bylo to trošku komplikovaný. Můžu tady poděkovat, jak se jmenuješ? Roman Melančin. Tak teda kámo, díky, že jsi mě pomohl to vytisknout. Mám teda trošku kliku, že jsi teda poznal Meissnerosta. Meissnerost, sedni si jako člověk. Máš fajnost? Hele, je to nějak omezený na letišti ty promile v letadle? Hele, myslím, že není. Není, není. Posuňte. No, takže jestli má 8 promilí, tak to nevadí, jo? Ne, vůbec nejde se třesou. Jo, Meissner, jsi se dochlastnej, ty vůbec nechlastáš. Jinak můžeme říct, že jsem to normálně nemohl najít. Točil jsem se tady dokole, blázen a navigace mě normálně ani nepomohla. Já si myslím, že tady voják to zná, ne? Tak už to bude bez problémů. Takže Egypt, jo? Egypton, no, Egypton, Egypton. No, nevím, jak vypadá ty. Ale nevíme, jestli se vrátíme. Tak jo. Už je na vás asi, no. No, na nás, no, je to tak, máš pravdu, je to na nás. Věřím tomu, že dneska skončíme ve Slatinách, nebo v Brně. Oh, shit. Takže Meissner si dává vitaminky klasicky a pak teda budeš pokračovat až v letadle. To je jedno, protože jste mu se střízi vynedá. Ne, to je pravda, ale čověče. Je to tak, Meissneros. Já se ani z toho auta nedostanu sám. Minule se mnou byla žena, ta všechno zařizovala. Teď všechno má zařizovat Meissner. Takže nevím, jak to doma dopadne, kámo. A vy pojete vlastně tamhle do té zadní haly, jo, a tam vás odbavit. Díky moc. I s tím mínem. Díky a jedej. Čau. Hodně pracovní úspěchů. Chat 2020. Back. Mají se dostat vezme kufr, ty vole. Nekecej, zvládneš to, vole. Ale pak můžu říct, že jsme dva ztracenci na letišti v Praze a to jsme ještě ani prostě nenastoupili do letadla. Já jsem měl teda podle navigace a točil jsem se takhle furt dokola a už to bylo 800 metrů, go parking a najednou tam skočilo 6-4, jak je to možný, Meissnere? Fakt to není možný, fakt to není možný. Takže zatím to vypadá docela jako dobře, zajímavě. No a uvidíme Dallas. Jo. Počkej, Kaj vám to říkal, tady přejdeme třeba, chceš tady přejít? Ne, nechci. Jinak nás napadlo, že bychom mohli po cestě žebrat. Budeme žebrat, Meissnere? A v Egyptě tam je nějaký bakšiš, jenomže my chceme bakšiš, jako, my budeme žebrat. Vyhnul ses? Ale Vajnos tady je, ne, to není. Máš kapky? Mám kapky. Jinak já tě teda fakt budu muset poctivěji slajčit, mně se zdá, že tě málo, ta léčba není úplně standardní. Ne, dobře, dobře. Zeptej si na letiště, letiště. Nevíme. Tak se tam neporadil. Kde jsou letadla? Nevím. Letadla? A někam lezem, nějakou terminálu. Tady někam, ne? A tady není, kde jsou dveře. A to máme s výlohou, jo? Nevím, vole. Vole. Terminál 1. Jdeme jednou, pojď, jdeme. Blikej doleva, blikej. Nebo já nevím, čověče, fakt jsem normálně úplně... Ona vždycky mě žena navede, řekne, a běž rovně, ty blbče. A já jdu, pak mi řekne, stůj, ty blbče. No. A pak mě řekne, vole, radši už zmiz. Myslím, že bufet jsme tady dobře. Bufet jsme tady dobře. No, jsou to nějaký fronty. K
Kam to vlastně letíme? Do Egypta? Já nevím ani. Já nevím, to je jedno. Já chci vidět letadlo. Hele, to je nějaká velká funta. Počkej, to jsme úplně prděli nějak. Já nevím. Kde se kam letěj? Kam to letí tady ta fronta? Zanzibar? Pojď, tam neletíme. My letíme do Slatinian. Majestere, pojď tam naletíme, musíme někam jinam. No. Pojď, si něco tady říct do videa. Tak už tam jsi stejně. Prosím tě, kde je fronta do Egypta? My jsme do Egypta. Fronta do Egypta je tamhle. Tamhle to jo. Majestere, spojďme jinde. Tak pojďme fotos. Videjko. Majestere tady taky. Jo, ty jsi video. Majestere má teprve 8 promilí, potřebujeme se dochlastat nějak. Jo, ani zač. Pojď, majesteros. Jo, ty jsi pacient hroznej, to je v prdeli, vole. Já ti dám kazajku, majestere. Dostaneš ty hrací kazajku. Jestli budeš zlobit, vole, tak dostaneš. Ale on je zdravil, tak se s tím musel. Jo, kolik jsi vzal dneska prášku? Málo. Majestere, počkej, tady není fronta, kde to jsme, ty vole? Lidi, to je neuvěřitelný, jasný. Londýn. Ty vole, tam neletíme. Moment. Egypt. Letíš někdo do Egypta? Náhodou. Egypt. Poletíme s váma. Máte radost? Tak. Asi jo. Tak jsme správně, majstere. Počkej. Máme nějaký letenku? Nemáme, ale tam se letí na černo. Počkej. Hele, já dám stopping a jdu klasicky močit. Hele, takže jsme tady nechali normálně kufr a každopádně tady ty lidi jsou z nás nešťastní. Hele, počkej, kam bych stál? Jdeme na záchod. Nemůžeš tady stát před letištěm, to je nějaký veřejný pohoršení. Ne? Co? Tady, toalety. Už mě zajímalo, tady tak to teda. Třeba to nevidím, ty hajzly. Ty ho děláte machry, vole, hajzly máte na chodbě, to je, vole, tamhle, pojď. Mestre, chcel jsi někdy na letišti? Našli tu správnou frontu. My tam máme kufr, vole. Chcel jsi někdy na letišti? Ne. Ty vole, to bude premiéra normálně, lidi. Zkrakujte, vole. Hodinu budu na letiště, vole. Dobrý den, čije se jo, ty vole, snad jo. Mestre, prosím ti, dáme tam už, to je tvoje. Ale, takže já... Prosím tě, Mestre, vej to tam, vole. Kámo, já jsem myslel, že se počmákuval v ruce. Co jsi chtěl říct? Já vás jsem myslel, že oni takhle mluví jenom na lidi, co jim nerozumí, ale oni takhle mluví na Čechy. Letíte s náma, máte radost, nebo dobrý den, tady se chčí. Kurva, to je ještě horší, než jsem si myslel. To nemůže jít do sběru. On to tady učerouval, lidi, tady nevím. Počkej, já si chci vypláhnout shaker, vole. Ne, vole, počkej, moment. Ten bajzl. Pojď, ty vole, no. Dej. To zničerý, maj. To je zjistém znovu studat, vole. Normálně já jsem psychopat, ale co tady mají snad. Ne, pojď zpátky. No, ale ještě nevím, kudy kam. Tam a já ti povedu. Ale někdo má to tam začal úplně stříkat do stropu, ty vole, všechno. Nic, vole. To se vrčeně nenatáčil, mají se redu, vole. Ty ho šroubovat kohoutek, vole, no nic. Půjdeme do toho. Čeho tady mají rozbitý, my to přece nebudeme upravovat. Čekaj, vole, mají se redu, ty máš na kři očepici, vole. Cože? Nemáš na kři očepici. No, náš kufr tam je opuštěnej. Jo. Je to určitě náš. Vole, je tam poslední. Jo. No, my se hrajou tyhle míčem. 23:40, vole, stíháme to vůbec, vole. No, nevím. Bereš to? Jo, to není náš, aha. Jo, to nemáš. Sorry, ale je podobnej. Jo, díky. Jste hodnej teda na nás. No, letíte do Egypta? No, aha. No, jo, nerozumíte. Jo, ty anglicky musíš mluvit anglicky, vole, proč mluvíš anglicky, majitele? Prismany. Ale že my jsme se stoupili do druhé fronty a
Myslím si, že za chvilku nás lidi vykážou, takže žádné to nevidíte. Majstere, co? Dej si vitamíny, ty vůbec si nepiješ? Nás tady o tady může vykázat takhle a tak a dovolitle. Tady mě zrovna na dovolený jinde, takže. Bože. Ještě to nevidí žena. Ženo, prosím tě, nedívej se na ty videa. A pokud se tam díváš, tak to všechno mě naved Meissner. Meissnere, vem to na sebe, ty vole. Já jsem se tady minule, jsem tady byl s ženou, jsem si malinko prdnul a měl jsem takový průser, že jsem normálně měl vykázaný od ženy z letiště. No, je to tak? A teď teda jako tady mám... Takže za chvilku budeme odbavovat zavazadlo. Vážil jsi to? Kolik to má? On když řekne za chvilku, tak to bude zastrvat 100 let. Ne, tak to jsme na řadě. A tu tady mám taky na ten pas. Why not? Já myslím všechno, co máme v sebe. No, tohle pak. Zvedneš to? No, tohle já nepusím. Why not, ne? Tohle. Tohle to můžu uložit. Tak tohle nepotřebuji. Kufr. Prášky, tvůj tlak. Lidi, mám teda nějaký smlouvy, vůbec jako se v tom neorientuju. Zařizoval to Meissner, takže... No, ne, proč si tu tam dej, ty paní, taky ne, počkej, ještě nejsme. Neboj si, dej to sem, já to vyřídím. Dobrý, tak Meissner vyřídí to. Teď je si špas. No, to budíš. Meissner, to jde vyřídí. Jinak nemáme kde spát. Meissner, jsi můj schválně, mám to obráceně. To je jedno. A teď mám akorát umrtní lístlo, to nějaký stačí. Pojďte mi dva, když vezem do nějakého letadla, tak to v životě nedolítne. Momentos. No? To. Adolf. Co u mě to je tohle? To pas, ne? On potřebuje. Já nevím. Oni všichni tam dávají. No, tak můžete zamazadlo na pás. Jo, můžu tohle? Počkej, ne, vajnost, vole. Jo, vole, čo. Díky, Doli. Co to tam máš, Meissnere? On by minulý, kde jste letěl? Děkujem. V Číně. To má z Číně ještě. To je teda vaše zavazování? Ne, no dohromady, dohromady. Máte dvě nebo jedno? Jedno, jedno. A to je druhý. Tak jo, jedno. Nebo to můžu dát na to, já vím, že to nevím, co to nesu, pivo, to dáhám. Nevím, jak jsme dostali porazy. A proč jsem tohle musel paní sundat? Tady je napsáno, že to je naše. Jak to poznáme? Ty, no, taky budete mít to stejné. Aha, nedávej to tam, až na dotuž. Tam máte asi nějakou destinaci. Jo, máme jinou destinaci. Aha. To mělo byli jinde, Meissnere. Ty ani nevíš, kam lítáš furt. Ty furt někam lítáš, ani nevíš, kam už. Jo, ještě to je. Máme to vedle sebe? Výborně, výborně. Vedle něj by jiný nemohl sedět jenom já. A to je výhled A6. A6, díky, díky. Pojď, Meissnere, jdem. Nevím. To je hrozná ostuda. Hele, takže my se hodíme. Počkej, A6, vydrž. A6, A6. Tady budeme ještě muset projít. Tady pojď. Tudy? Můžeš to natočit? Můžeš to natáčet tady? To už ne. Tady už ne? Tady už ne. Tak tady. Dobrý. A ty chceš něco pozdravit někoho? Asi ne. Takže lidi, zdárně jsme překročili vlastně pasovou kontrolu a Meissner zahlíd, bohužel. Bohužel to zahlíd. Takže... Becherovku ty nepiješ, ne? Ne. Jak teda zdravíme toho psychouše, který nám pomohl úplně ze vším, jo? Je tam u té kontroly. Bez něj jsme úplně byli klasický, vole, no, říci. To je nějaká prodavačka. A počkej, jsme vůbec na ceny, Meissner. Zase to nestojí, vole, 2000, vole, euro. Kolik? 269. To je. Olej, normálně, že by se zdal olej. Ne, to ne. Vajnos. Oni tady nemají vajnos za 35 korun. Chápete to? Na letišti není vajnos za 35 káče. Pasika. Stranu letala nemůžeš nějaký ty kutky. Ne? Ale ty jo. No, tak. No, tak mě tady poradte. No, máš bají za ty skupky. Kámo. Ty si nějakou teda drapnout? Tak mi dej 8 věc, já si zakouřím. Hele, máme teda A6. Jak to najít, jak to najít? Já nevím, prosím. Prosím vás.
Na Berlin. Aha, dobře. Na Berlin, díky, thank you. Normálně, já nevím majsera, tak se ztratím. Ještě jsem tě vzal, ty vole. A to voní ty jak raz uspíte, co? No smrdí teda, ne? Ale tady to je to auto, co jsem tady byl s ženou. Cadique. A už mi, že stojí 1 200 000 prej, nikdo by to napsal. A6. Takže jdeme zpět, jdeme, jo. To my možná poletíme úplně ze stejný gate, vole, jako se ženou. A tady. No. A2 až A9. Jak to víš? No tady to napsaný. Tady A2 a A9, vole. Ale a to je jako mezi. A6. No tam je mezi kozy. Mezi. No mezi kozy, ale my to nehrajeme. No jak nám to letí za hodinku. Za hodinku 10. Takže se musíme teď hodinku zabavit s Meissnerosem. Aha. Takže vitamíny ještě jsou. Mal. Ale oni tam někdo dá, ale kdo má batožinu nějakou, tak tam bude nějaký pít. No ale ve mně pak už asi ne. Nevadí. Hele, za chvilku vidíš. Letecké mení. A3, A9. No tak to je. A6, jdem. Správně. On říká furt správně. Hele, my se normálně doplňujeme. Jo? Skončíme úplně někde jinde. Co nevím já, to neví ani majster a obráceně, takže... No prostě já vám to řeknu úplně zkráceně, jsme úplně blbí. No? Ne, my jsme blbej a nejblbější. No. Pošlete takový den dva lidi z našeho kmene mezi normální lidi, jo? Tak víš, jak dopadnete? Reprezentujeme blbě. Českou republiku, lidi. No, opustíme. To jsme ještě neopustili. Já nevěřím tomu, že ji opustíme. Protože by se tak střízejí, že ani nevidíme na A6. Ale je to možný, že nás tady mají fakt vykážou. No tak co tak? No hola, furt tamhle. Majstere, A6. Jo? A6. A tam někom budeme dělat... Hola, pojď si nějaký letadlo, jestli uvidíme. Hovno tam je. Hovno tam je. No A6 už tady máme, to je jasný, ale... No jako tam musíme sedět, jo? Musí, jo? No nemusí sedět, udělej si co chceš, jako. Můžeš si co lehnout. Musíme tak jako usumrovat tady, od rváčky. No, o eura, máme o eura. Už neříkej. Dejte do rváčka, dejte normálně papírovku. Papírus euro. Tady, správně jsme. A už tě to poznal? Okamura. Poznali tě, Meissner. To máme tady. No to máme ještě času, jako, nebo co tam budeme? To je tady. Hele, je to ono. Takže letíme Marš. Marša Alam. Já myslím, že už normálně vybíráš, že páráš. Kvas? Vemir. Díky. Děkuji, ty seš můj lékař. Ne, to jsem já. Dobrý den. Počkej, tu mám ještě čas? Ne. Jo, tady bude kontrola. Takže lidi, no tady jsme to nemohli natáčet. Tohle to, kdybych vám natočil, tak byste nechápali. A Meissnera přinutili vypít na ex zbytek vajnosu. Ty pičo. Ale jinak teda můžu říct, že byli v pohodě. Byli v pohodě. Na to, co jsme tam předvedli lidi, tak to bylo docela masakrojní. Tak hele, pojď se podívat. Ty si uvidíme už nějaký letadílko. Nechci letadlo vidět, já mám. No ty jsi se takhle stal vajnostu, ty máš. Musíš vydržet do letadla. Meissnere, tamhle ti to už stojí, zřejmě. A ty mi ukazuješ letadlo, který nemá motor. No. No, tak já to kašu. Meissnere, doufám, že ho nepomočíš, jo, protože to je možný, že by nás tady klasicky vyhodili. Ne, nějaký bufet. Bufet? Musíš to dát teď tam. Tady maximálně. Nějaký bufet. Co? Co, tady to je dětské hřiště, ne? No tak jako. Protože už si hrát s kostkama, jo? Aby se zabavil majster trošku tady. Že si... Ale fakt teda můžu říct, co jsme tam předvedli, nebo... Mistr, tak omlouvám se jim tam a... No ale má dobré, no. Svek ten majster teďka. A bůhnička no, brýva. Jdeme čekat a no, budeme... Hodinu. A budeme slušný. Dobrý joy. To slibil on. Já se akorát ptám, tady budu se jít hodinu bez kouření a bez piči, jo? Takhle, tohle, no, není, tohle to není, že mi řekl, že to mám ke svým, tohle je zatrest. Je to zatrest lidi, takže... A já jdu zpátky zase. Ne, počkej, tady. A máme tady jednoho mladého psychopata, jak se jmenuješ? Lukáš Zelina. Vy kam letíte? Jo,
s náma? Mm-hmm. Co si o to myslíš, že letíš s náma a s Meissnerem? Dobrý. Neboj se. Ale takže mi dáme foto, tak už je dál. Lukášku, neboj se. Jestli že letíš s náma, tak nikam nedoletíš, jo? No to neříkejte. No. Ale je to možný, je to možný. Naštěstí máme tam vyhodit z té brány úplně. A naštěstí nás poznali, takže to jako brali, že to je, víš co? My jsme střízliví, on je střízlivý, on to hraje. Je to dobrý herec, viď? Jo. Tak ho takhle to zahrát, takže dáme teda foto. Kristina. A máme tady takovou krásnou mladou slečnu, která se jmenuje? Kristina. A chtěla by pozdravit? Všechny, kdo se na tebe dívá. Kdo si odtad? Ona pozdravila mě? Oh my god. A i tebe? Je. To je kousíček, a letíš je kam? Do Marsa. S náma. Ano, co si o to myslíš? No, že doufám, že doletím, že tam nevím. Nedoletíš. Takže lidi, Meissnero se rozhodl, že si zakouří na záchodě. Já nevím, co? Ale tady jsou možná, ne, čidlo, hele. To je čidlo, takže to nebudeme pokoušet, Meissnero. Ale to uděláme až třeba v Egyptě, ale tady ještě jsme nepodletěli. Máš ty zmetku, jde ještě stěžtě, chci zničit. Hele, Jirek, tady máš jak si správně umít ruce. Jo, to nepotřebuji. Jak už tady nic nemontuj, máš tady. Ne. Ježiš, co? Nechci si zakouřit. No tady nemůžeš, hele. Nemůžeš si zakouřit, hele. Máš se rozpojď, nechoď tam, vlez tam. Pojď, musím vydržet. Můžeme tam si sednout, když si chceš, pojď. Tady pojď, tady si sednout. Jo, jsem taky hledala. Kouříš. A tady jsou čidla všude. Na půjce, jo, tam se dají na balkon. Jo. Jo. On by chtěl... Kde to je? On by chtěl k letadlu nějak se dostat, kdyby si zakouřil. Takže mají smeros. Letadlo je připravené. Je připravené. Tak pojďme se zemlou na chvilku. Co? Jdeme se jako malinko. Co malinko? Sednout. Pojď, Meissner, jdem si sednout. Pojď! Ale prosím tě, jak se ti to zatím líbí tady všechno? Mí dobře. Ano, to asi není. Ale nevím, jestli si to bude líbit tobě, ale... Počkej, nekus tady, ne? Ale se na to, ne? Vyvedou. Co nás? Vyvedou. Kam? Do letadla. Ale jde mi to, vole. Až odletíme, až pak to nemůže. Sedni si. Ale já ho musím trošku usměrňovat, protože on by odletěl. On se ke mně chová. On se sem ke mně chová jako, sorry. Jo, sedni, lehni, tohle jsi. Já bych dělal nějaký video na Face, takže za chvilku. On se tomu bude smát. Ano. On je to furt tady ukazuje na záchodech nějaký čidla. Mě to nezajímá. Já čidlu tady mám. Ale to možná jí bude za, já nevím co, za žalář. Ale mě by jsme možná někdo odletěli. Teď musíme to vydržet. Lidi, no, lidi, to vidíte, vidíte, co jsem udělal, jo, a to mě řekl, že to je prej dárek, to není dárek, to je trest, to. Nebotka, lidi, to by bylo zle. Tak, jak to myslím, Maxi? Díky čtyřhlavo za evaluáče, ano, je to ještě před Dubajem. 2017, jak je 2018 Dubaj? Co jsi tam zase prováděl, tyhle? No, nevysvětloval. Lidi, já svýho pacienta nemůžu udržet na úzdě. Vysvětlování, že si mám vzít letenku, no. Zpátky projít celý ten ceremoniál tam. Pustí tady prostor. Jo, a abych si mohl koupit trochu alkoholu. Hele, už zpátky mají znova. Hele, už půjdeme do letadla. Mě to řek a on mě říkal dvakrát a spolu to. Ale omlouvám se všem lidem, kteří teď s náma letí v letadle. No, co? Neomluvím. Tak se neomlouvám. Ale kouřím. Počkej, musím se mnou letět, mají se nevětšinou zaplacený, ne? Aha, to jsem zapomněl. Ale, už to tam za chvilku se hromadí. Frontuje. No, za chvilku víte dost. Nemám rád toho člověka. Nemás, jo. Který ho dost? To z tým ochranky. Jo. No, drzeň. Dělá svý práci, mají starost. A on mě řekl, že... On neví, že jsi herec, že to všechno hraje. Ale on neví. Myslím to než, že jsi herec. On mě řekl, dvakrát zase musím přejít přes ten automat nějakej přes tu mříž, nebo co to tam oni mají. Dvakrát prohlídu a tohle a všechno. A pás, letenku a všechno. A já pán, prosím vás, no to se zdrží tak 20 minut, jo. A mám vidět, co. Nemám čas a už tě v životě nechci potkat. A už jsem nasraný.
A jestli mě vletal, ale řeknu, že nebudu kouřit ani něčeho co napít, tak vám řeknu, že pravý křídlo jim utr. Je to jedno. Takže lidi, jdeme do letadla. Pane Leša, 39, jsem nemocnej, na záda, doktor tě nepomáhá vůbec. Kudu dělat ti tady léčím, od rána tě léčím. Vůbec mě nepomáhá. Ty tě od rána léčím, majstnere. No. Neříkej, že jsem tě dneska od rána neléčil. No, neléčil. Zas dostal. No jasně, jsi ve videu ty zrovna. Máš ten nějaký. Můžeš ho pozdravit. To nemám rád. Nemám rád. Jo, pojď. Jo. Pá, pojďte už. Ale zaš, jebej. Jebej. Cát se mě chce, nemám kouřit. Počkej, já ti dám pas? Nebo možná ne, možná radši ne, možná ne. Ale tady je docela frontička, vydržíš stát teďko asi 3,5 minuty, vyjdu. Ale ženský tady čuráky, víš, jak se můžu víc tady. Ne, tady ještě ty koukej. Za tohle. Ale na záchodě, na záchodě. Ježišmaré. A tady za chvilku vidíte. Nebo směl. Takže lidi, za chvilku projdeme chodbičkou. Co? Chlapi, není to tak, jak to je. Boj se, od začátku se boj. Je to bojár. Já se bojím, já se bojím o tebe. Ne, on, hele, myslím, i myslím, nebo... On se bojí, tak? No. No, pojďte se. No. Tady se posadíte a budete nastupovat jako poslední, jestli budete nastupovat. Jo. Majstere, on to teda hraje, to byla show. Posaďte se. To byla show, já se omlouvám. Posaďte se a počkáte úplně na konec. Ano, majstere, pojď. Pořádku. Takže lidi, pojď sem. Slyšeli jste to, půjdeme jako poslední. A doví, jestli nastoupíme. Takže, majstere, od teďka budeme v klidu a další action uvidíte v letadle. Takže lidi, uvidíme, jestli nás... Buď klidu. Jestli nás pustí, doufám, že posádka rozhodne, že jo. A já musím majstnerosa tam prostě hlídat. Oni nepochopili, že to všechno hraješ a je to show. To jsem teda vysvětlil. Takže vidíte, majstner už je úplně tady. Už je střízlivý. Takže za chvilku uvidíte, doufám, že odlet. Já tomu taky věřím, protože jinak tady bude vražda. To bych to. No, říkám to, jak chcete, ale... Ne,